Prima uvádí podivuhodná věda. Senzibilové v tajných službách. Bývalí důstojníci bulharské státní bezpečnosti přišli se senzačním oznámením. Odtajnili speciální operaci CIA, která plánovala únos věštkyně Vangy. Zdroje tvrdí, že slepá jasnovidka pracovala pro bulharskou státní bezpečnost a že také plnila úkoly sovětské KGB. Věděla o tom skupina jasnovidců, která pracovala pro CIA. Alina Hejvicová, členka této supertajné skupiny agentů, ve svých zprávách tvrdila: energetika Vangy je tak silná, že si dokáže prohlédnout jakýkoliv dokument na stole u kteréhokoliv velitele v USA. A navíc si Američané mysleli, že Vanga vytváří ochrannou auru kolem vůdců Bulharska a SSSR. V USA byli velmi znepokojeni tím, že Vanga chrání lídry bulharské a sovětské komunistické strany. Zástupce velitele evropského oddělení CIA Kevin Leslie jednou na tajné poradě prohlásil: Vanga vidí všechno, co se děje na našich vojenských základnách v Evropě. Je potřeba s ní něco udělat. Psal se rok 1974 a souboje studené války se tou dobou přesunuly do oblasti senzibilní rozvědky a manipulace s myšlením vůdců. Na Vangu se zaměřovaly i tajné služby, které se na ní začaly soustředit. A to tak, že ji začaly chránit. Jiné tajné služby z jiných zemí, například americké, došly k závěru, že Vanga představuje hrozbu a snažili se ji vyřadit pomocí senzibilu. To znamená, že sestavili skupinu, která se snažila zablokovat její schopnosti. Není to tak dávno, co CIA odtajnila 73 000 stran archivu v rámci projektu Hvězdná brána. Zveřejnili je jednoduše proto, že je v USA zákon, který jim to přikazuje. Z dokumentů vyplývá, že americké tajné služby aktivně vedly vyšetřování a našly důkazy o mimosmyslovém vnímání, telepatii a věštectví. Tyto dovednosti začaly rozvědky využívat pro získávání údajů, na jejichž základě se potom plánovaly reálné vojenské operace. Stává se, že senzibilové se ve velké skupině snaží upozornit na tu nebo jinou událost. Nebo například místo výskytu nějakého člověka, kterého se snaží najít. Nikdo jim nevěří, ale potom toho člověka objeví a ukáže se, že měli pravdu. I když bývají i případy, kdy se senzibilové mýlí. Buď se spletou v místě, anebo v čase. Člověk, ať chce nebo ne, je spojen miliony neviditelných nitek s okolním prostředím, s předměty, s ostatními lidmi. Nacházíme se v procesu neustálé výměny informací. Živé předměty mají přitom zvláštním způsobem vliv na neživé předměty a naopak. Jednou američtí senzibilové vycítili, že se v Sovětském svazu staví neobvyklá ponorka. Nicméně americká vláda nechtěla vůbec připustit, že by Rusové mohli postavit něco, o čem by ona nevěděla. Senzibilům prostě neuvěřili. Vědci z Hvězdné brány na tom i přesto trvali. Začněme tím nejjednodušším. Řekněme, že tu je nějaká atomová ponorka, která se nachází pod ledem Arktidy a není možné ji odhalit žádnými technickými prostředky. A proto existoval jeden takový proud, jak u nás, tak i u Američanů, pro objevování ponorek a nalezení místa, kam by měly naše ponorky při plnění vojenských úkolů, při hlídkování v okolí USA plout, kde je to pro ponorku nejbezpečnější. A takové odborníky se snažili nalákat pro výzkum v tomto oboru. Nakonec si je poslechl agent námořnictva Spojených států Jack Stewart. Na jeho popud změnili dráhu špionážního satelitu tak, aby se objevil nad určeným místem. Vojáci byli jednoduše v šoku. Ukázalo se, že američtí jasnovidci uviděli jednu z raketových ponorek Akula, které se stavěly v rámci přísně tajného projektu Typhoon. A samozřejmě bylo potřeba předpovědět, prozkoumat a vytvořit to samé. Třeba i ty naše známé skafandry, které nám Američané dodnes nemohou prokázat. A proto se používali právě takoví lidé, tedy jak ve vědě, tak i v armádních silách a nástrojích využívali lidi s těmito schopnostmi.
Ve výsledcích projektu Hvězdná brána je spousta dalších úspěchů. Jmenovitě lidé X odhalili polské špionážní středisko v západní Evropě a dále i objekty v Semipalatinsku, o kterých dřív armáda nevěděla. Jde tu o komplex spojený s vývojem sovětských jaderných raketových motorů pro ovládnutí vesmíru. Zvláště díky Hvězdné bráně byl také odhalen sovětský špion Aldrich Ames. Navíc dokázali američtí senzibilové najít úlomky tajného sovětského výzvědného letadla v africké džungli. Jeho zařízení představovalo pro Spojené státy velmi cennou věc, protože bylo tehdy nejmodernější na světě. Ve Spojených státech práci senzibilů důvěřovali, což dokazují finanční dokumenty. V letech studené války se v CIA na paranormální špionáž vydávali $2 miliony ročně. Je pravda, že se ani jedna americká tajná služba nespoléhala jenom na informace od bojových senzibilů, i když byly později potvrzeny špionážním střediskem a technickou rozvědkou. Kterákoliv tajná služba samozřejmě prověřuje informace senzibilů, protože tu existuje takzvaný lidský faktor. Nelze tedy vyloučit chyby. Senzibilové pracují pomocí svého mozku, který přijímá elektromagnetické impulzy a potom je interpretují a dál sdělují. Může docházet k výpadkům v řetězcích. Proto je potřeba mít několik zdrojů, abyste získali důvěryhodná fakta, tedy pokud možno, aby několik senzibilů ukázalo přibližně to samé. Nicméně projekt Hvězdná brána dostával peníze nejenom za objevy jasnovidců. Zpočátku byli v paranormální rozvědce také fyzici s významnými vědeckými úspěchy. Například před Edwinem Mayem stál v čele programu doktor Harold Puthoff. Spolu s ním tam pracoval Russell Targ. Říkalo se, že svoje objevy učinili na základě prozkoumání úlomků létajícího talíře mimozemšťanů, který havaroval v Roswellu. Ať to bylo jakkoliv, je zdokumentován jenom jejich zájem o telepatii a telekinezi a hledání způsobů, jak je naučit jakéhokoliv zájemce. Jde o to, že nejrůznější tajné služby se už dávno snaží spolupracovat se senzibily. Někdy jsou tyto kontakty užitečné a někdy zase tolik ne. Všechno závisí hlavně na vedoucím té nebo jiné skupiny, který buď věří tomu, co senzibilové dělají, nebo se k jejich práci chová skepticky. A co se v této oblasti dělo v Rusku? Copak se opravdu před vševidoucím okem senzibilů ze CIA nedalo nic schovat? Velmi zajímavé je, že program Hvězdná brána úspěšně existoval celých 23 let, ale v roce 1995 byl náhle ukončen. Americký program Hvězdná brána byl ukončen. Tedy jakoby ukončen. Jednoduše odešel do ilegality. Přestali ho oficiálně uvádět. Nicméně bojoví senzibilové zůstali tak, jak byli, jenom začali pracovat v jiném režimu. Navíc byla v Rusku také vytvořena skupina bojových senzibilů, kteří se ukázali být efektivnější než jejich kolegové na západě. A ruští senzibilové, vojenští důstojníci, začali vydávat dezinformace těm samým americkým senzibilům, kteří se snažili získat informace od nás, našich lidí. A ty dezinformace vedly u Američanů k řadě chyb, k řadě selhání. Proto také nakonec ten program ukončili, protože přestal být efektivní. Nicméně v oblasti senzibilní rozvědky jsme byli poprvé za Spojenými státy pozadu. V době, kdy v 70. letech Američané už odstartovali státní program Hvězdná brána, tak v Sovětském svazu taková důvěra k senzibilům vůbec nebyla. Naopak, KGB je sledovala, protože lidé s nadpřirozenými schopnostmi se rodili vždy. Nicméně opravdových senzibilů bylo vždycky jenom málo, ne víc než 10. Ano, zpočátku se přirozeně naše politbyro ústředního výboru komunistické strany a naše udatné služby KGB zajímaly o možnosti našich, řekněme, mimořádných lidí. A proto byla ve státním vědecko-technickém výboru při radě ministrů vytvořena speciální organizace.
Ta se zabývala právě otázkami financování, přípravou a vývojem technologií, včetně zkoumání, abych tak řekl, mimořádných lidí. Mnozí z nich jsou dodnes v utajení, protože ve své práci pokračují. Nicméně v letech recese je do řešení důležitých státních úkolů nikdo nezatahoval. Důstojníci žádali Sensibily o pomoc jenom zřídka a tajně. Byly za to postihy. Jako první to začal dělat generál KGB Nikolaj Šam, když velitelství narazilo na první pohled neřešitelnou situaci. Svědčí o tom výňatek ze zprávy předsedy KGB Jurije Andropova Brežněvovi. 4. února 1981 na Kirovově ulici v Moskvě ve svém služebním autě při nálezu výbušného zařízení typu past, maskovaného jako krabička s léky, kterou mu předali spolupracovníci, zemřel po výbuchu hlavní konstruktér Kujbiševské konstrukční kanceláře automatických systémů Ministerstva leteckého průmyslu Sovětského svazu Igor Alexandrovič Berežnoj, narozený roku 1934, doktor technických věd, profesor leteckého institutu. To byla mimořádná událost celosvazového rozsahu a zanedlouho se něco podobného opakovalo. Byl zabit hlavní inženýr vědecko-výrobního sdružení Astrofyzika, supertajné konstrukční kanceláře, která se zabývala lasery. Našli ho v jeho domě podříznutého spolu s jeho milenkou. Jediná verze, se kterou tehdy přišli, bylo záškodnictví cizích výzvědných služeb, které začaly likvidovat sovětské konstruktéry laserových zbraní. Nicméně žádné stopy neexistovaly. KGB pracovala na nejrůznějších variantách. Na hledání zločinců bylo vyvinuto obrovské úsilí. Když vede Sensibil své vyšetřování, tak se musí řídit hlavně svojí intuicí. Cítí všechno, co se děje s objektem vyšetřování. Je těžké tomu věřit, ale lidé mající nadpřirozené schopnosti dokážou na vzdálenost ucítit to, co my smrtelníci neumíme ani pochopit, protože pro nás jsou mnohé způsoby informační komunikace uzavřené. Sensibil, který navazuje kontakt, často prožívá stejné emoce a fyzické pocity jako objekt jeho zkoumání. Fyzicky i morálně to může být na hranici lidských sil. Nezapomínejme, že senzibilové jsou v první řadě lidé s jemnější psychickou a emocionální konstitucí. Tajné služby se ale nakonec dostaly do slepé uličky. Zůstaly jim už jenom netradiční metody. I když už tehdy KGB spolupracovala s Džunou Davitašvilijovou, tak ji generál Šam nemohl zapojit do chytání vrahů. Tím se zabýval jiný úřad. Když budeme hovořit o nejznámější senzibilce, kterou všichni poslouchali, a schopnostech, které měla právě Jevgenie Davitašvilijová, tak o čem tu vlastně mluvíme? O tom, co nám sdělovala z televizních obrazovek v oblasti péče o zdraví a o tom, jak poskytovala pomoc. Ale navíc ji zkoumali ve vědecko-výzkumných centrech. To, jak by její schopnosti mohly využít pro bojové účely. V mnoha ohledech až do posledních dnů o tom Džuna nemluvila. Jenom něco naznačovala a říkala, jsem s Bajbakovem ve státní vědecko-technické radě. Byla člověkem, který si prošel očistcem, jenom aby dokázala to, že je člověk něčeho takového schopen. O schopnostech mladé medičky se rychle dozvěděli na ústředním výboru komunistické strany Gruzie. Džuna se brzy vdala za osobního sekretáře Ševardnadzeho Viktora Davitašviliho. Obyčejná zdravotní sestra se začala pohybovat v nejvyšších kruzích gruzínského vedení. V roce 1981 na služební cestě do Gruzie dostal předseda státní plánovací komise Bajbakov záchvat revmatismu. Zavolal si Džunu a požádal ji o pomoc. Ta uskutečnila několik seancí. Bajbakov byl výsledkem nadšen a osobně doporučil Džunu soudruhu Brežněvovi. Když se s léčitelkou seznámil, tak byl první tajemník už hodně nemocný. A od té doby mohla Džuna o klidném životě jenom snít. Určitě nejbouřlivější období rozvoje podobného typu činnosti začalo ještě ve 20. letech 20. století, kdy se v mnoha tajných službách objevili podobní specialisté a kdy začaly tajné služby s pomocí těchto odborníků řešit určité úkoly. Například pod vlivem psychotropních látek je v astrálním a mentálním stavu možné vyvolat určité stavy člověka.
Tato budova se nachází v centru Moskvy. Málo kdo ví, že v dobách Sovětského svazu zde byl jeden ze zvláště tajných útvarů KGB Sovětského svazu. Právě v této budově studovali nadpřirozené schopnosti člověka a elektromagnetický vliv nejrůznějších předmětů denní potřeby na lidi. Jak tedy probíhal výzkum těchto jevů? Pomocí jakých přístrojů a pomůcek? Na první pohled to není ničím zajímavá kapsle. Ve skutečnosti je to ale supervýkonný generátor Aura 001. Právě tento přístroj studoval Džuniny schopnosti. Davitašviliová byla první, kdo se vzbouřil proti tomu, aby ji tajně využívali. A proto se otevřeně pustila do provádění experimentů. Na univerzitě MIFI tedy zkoumali rozsah frekvencí, které Džuna dokáže vyzařovat, tedy její schopnosti, vliv na buněčné struktury, vliv na materiály i na možnost vytvoření nových druhů materiálů pod působením člověka, uskutečnění vzdáleného vlivu člověka na člověka a člověka na strukturu. Speciálním nařízením Ústředního výboru bylo Institutu radiotechniky a elektroniky přikázáno důkladně prozkoumat tento fenomén a podat zprávu o výsledcích. Laboratoř vybavili nejnovější technikou. Vláda vydala na výzkum Džuny stovky tisíc. Vědci vysvětlili, že léčebný efekt vzniká díky energii a teplu, kterou předává ruka senzibilky na zvláštní infračervené frekvenci. V podstatě každý člověk, který je senzibilem, má dostatečně velké spektrum takzvaných prací a přístup do mentálně astrálního plánu. A proto je to, řekněme, know-how každého člověka. Tedy určité druhy meditace, které jsou popsané třeba v některé literatuře. Ale ani Džuna nežila věčně. I když svůj život zasvětila pomoci druhým, tak sobě pomoct nedokázala. Nepodařilo se jí zachránit ani její 2měsíční dceru, ani 26letého syna a v pozdějších letech se její léčitelské schopnosti katastroficky vytrácely. Sice ještě vracela lidi do života, ale už jenom málo ji drželo při životě. Pomocí senzibilů předpovídali budoucnost, četli myšlenky cizích špionů a mohli dokonce i manipulovat zahraničními lídry. Experimenty ukázaly, že je možné se připojit k vědomí kteréhokoliv člověka, ať jde o běžného občana nebo vůdce země. Ochrana myšlenek důležitých osob, to je základní úkol těchto bojových senzibilů, o kterých tady hovoříte. A systém odvrácení úniku právě díky tomu, že mají schopnost, řekněme, získávat informace a působit na lidský mozek. Ale to opět závisí na daném člověku. Proč se například tolik zajímali o Borise Nikolajeviče Jelcina? Člověka v opilém stavu je velmi těžké zhypnotizovat, ale číst jeho myšlenky je hodně jednoduché. A proto je systém zablokování důležitých osob tak velká věc. Málo kdo ví, že spolupracovníci KGB používali vědecký přístup. Do úřadu nabírali zaměstnance, takzvané sleepery. To jsou lidé, kteří jsou schopni ve stavu tranzu v duchu cestovat v čase a na vzdálenost se skontaktovat s jakýmkoliv člověkem. Budoucí sleepery připravovali na tajných kurzech na Leninově vojensko-politické akademii. Zajímali se o lidi, kteří dokážou cestovat časem. Dokážou vstoupit do minulosti a to přímo v té chvíli, kdy probíhala určitá událost. Fungovalo to takto. Sleeper se ponořil do hypnózy. Otevřeli mu oči a ukázali mu fotografii. Senzibil se potom převtělil do člověka na fotografii. Potom bylo možné s danou osobou vést dialog jak v daném čase, tak i v minulosti nebo v budoucnosti. Zajímali se proto hlavně o mládež, protože nejsilnější typy somnambulů, takzvaných sleeperů, jsou právě ve věku od 16 do 19 let. Bylo možné v raném stádiu odhalit takové děti a potom s nimi pracovat na řešení nejrůznějších úkolů. Ale na to je bylo potřeba připravovat. Nejlepší sleepeři ani nepotřebovali vidět fotografii. Jednou museli senzibilové narychlo odjet do Čerepovce. Místní ozbrojenci byli už na konci sil při hledání teroristy, který vyhrožoval řediteli velkého závodu. Ředitel dostal dopis z výstřižků z novin.
Neznámý v něm požadoval 64 000 rublů. V opačném případě vyhrožoval zabitím. Sleeper se pohroužil do textu, vešel do něj svou myslí a potom od textu zvedl oči nahoru a uviděl světlo lampy. Kousek nad lampou uviděl oči člověka, do kterého vstoupil a navázal dialog s jeho vědomím a začal s ním besedovat. Kterákoliv tajná služba, která chce dosáhnout určitých výsledků, zažívá tyto momenty. Protože kontrolovat nejbohatší lidi, nejchytřejší lidi, to je, jak se říká, přání každého státu. Někdy je to nutnost. Protože pokud má člověk k dispozici obrovské finance, tak je schopen čehokoliv. A proto je potřeba jeho kroky prověřovat. Myslím si, že všichni miliardáři, které najdeme v seznamu časopisu Forbes, jsou pod takovouto kontrolou. Tato práce začala na konci 80. let na Ministerstvu obrany Sovětského svazu. V tomto vojenském úřadu už skoro 40 let zkoumají paranormální schopnosti. Málo kdo ví, že zde ve speciální laboratoři vědecko-výzkumného závodu Energia v Podlipkách u Moskvy zkoumali senzibily. Tito lidé navíc pomáhali osobně generálnímu konstruktérovi Gluškovi. Ano, je to tak. Jde o to, že v Podlipkách takové centrum existovalo už dávno. Dnes je to moskevský Koroljov. A já jsem osobně znal některé senzibily, kteří se znali s Gluškem a léčili ho. Měl konkrétně problémy se zády. Léčili ho a pomáhali mu se těch problémů zbavit a vůbec celkově se mu starali o zdraví, aby, jak se říká, z něj vymáčkli všechno, co jde z pohledu jeho profesionální činnosti. V roce 1986 po děsivé havárii v atomové elektrárně v Černobylu dostali vědci z Gluškovy laboratoře úkol rychle vyvinout prostředek pro ochranu proti radiaci. Desítky kilometrů v okruhu reaktoru byla vyhlášena mrtvá zóna. Každý den umírali stovky lidí kvůli ozáření. Do vytvoření přístroje proti ozáření byli přibráni senzibilové. Brzy byly vytvořeny takzvané psí generátory. Černé skřínky. Jejich úkol byl, aby akumulovali energii senzibilů a využili ji v reálných podmínkách. Tady je jenom jeden z možných způsobů použití psí generátorů. Člověk s nadpřirozenými schopnostmi si představoval, že vymazává z živých buněk paměť o radioaktivním ozáření. Jeho energetická stopa se zaznamenávala na přístroji, který byl v podstatě zesilovačem vln. V zóně radioaktivního spadu přístroj vysílal signál. První pokusy byly úspěšné. Lidé, kteří strávili dlouhou dobu ve vesmíru, jsou vystaveni sluneční radiaci. Jak jistě víte, to způsobuje onemocnění a narušení funkcí organismu. A tak v Sovětském svazu fungoval systém rehabilitace kosmonautů po návratu z vesmírných letů. Když se vrátili první kosmonauti a byl tento systém rehabilitace založen, tak do něj byli zapojení lidé, kterým se říká bojoví senzibilové, tedy skupiny lidí, které se zabývaly právě otázkou možnosti lokalizace a odstranění účinků radioaktivity. Nicméně se brzy ukázalo, že černé skřínky neúčinkují úplně na všechny. Dokonce i pod vlivem léčivé energie senzibila, která byla vysílána z přístroje, nemizely symptomy u všech. Vývoj byl pozastaven, dokud se neobjeví nová data o fenoménu léčitelství. Tou dobou skupina bojových senzibilů ze CIA reálně poškozovala zájmy Sovětského svazu. A kolem roku 1989 i nejvyšší vůdci nakonec uznali realitu této hrozby. Byl zadán těžký úkol, aby byla v co nejkratší době vytvořena při ministerstvu obrany podobná skupina jako protiúder. S tímto účelem byl sestaven armádní oddíl pod označením 10003. Velení generálního štábu pověřilo urychleně provést tyto kroky. Za prvé provést analýzu probíhajících vývojů v dané oblasti a výsledků této činnosti v zemích jako USA,
Čína, Irán, Indie a v řadě evropských zemí a sestavit analytickou zprávu. Za druhé, připravit projekt návrhu nařízení vlády nebo ministerstva obrany ohledně zahájení prací na přípravě odborníků v této oblasti. A za třetí vytvořit podmínky, nebo spíš založit školu pro přípravu lidí s telepatickými schopnostmi. Počet lidí v oddílu 10003 nebyl velký. Lidi s neobyčejnými schopnostmi vybírali v celé zemi velmi pečlivě. Nejenom, že se jim podařilo zopakovat úspěch Američanů, ale vytvořili i vlastní unikátní metodiku získávání informací. V kuloárech kolovalo vtipné označení toho oddílu 1003 noci, které naznačovalo, že se tam věnují něčemu neserióznímu a pohádkovému. Nicméně reálným výsledkem vojenského oddílu 10003 byl program Fénix. A to byla reakce na americkou hvězdnou bránu. Americký operátor, ale jak se později ukázalo, tak i kdokoliv jiný, si může úplně jednoduše vzít mapu, na té mapě určit bod a hned začít říkat, co se v tom bodu nachází. Že jsou tam takové a takové telegrafní sloupy v takovém počtu, jaké druhy stromů tam rostou. Ale vždyť ten člověk se díval jenom na list papíru, na mapu. To znamená, že existuje jakási informační základna, kde jsou o tom místě zprávy a stačí se jenom naučit, jak tuto základnu otevřít a ty informace z ní získat. Podle všeho se jedná o něco vnějšího ve vztahu k operátorovi a k člověku vůbec. Je jenom potřeba umět se tam dostat. Senzibilové v programu Fénix se nazývali speciální operátoři. Vyžadovalo se po nich určovat povahu lidí podle fotografií a osobních věcí. Získávat informace z mozku člověka, určovat obsah dokumentů, aniž by je četli, předávat obsah materiálů napsaných v jakémkoliv světovém jazyku, i když ten jazyk neuměli, nalézat ukryté předměty, určovat, kde se nachází předměty z fotografie, zakreslovat předměty, krajiny, výrobní objekty podle plánků a map. Byla i skupina, která se zabývala neurolingvistickým programováním určitých subjektů a jejich ovlivňováním na fyzické, mentální a astrální úrovni. Při plánování bojových operací hodnotit situaci, úmysly a plány protivníka, předpovídat bojové operace, v rámci provádění průzkumu odhalovat a získávat informace o objektech, které nelze běžně pozorovat, například o ponorkách ponořených pod vodou a letadlech. Odhalovat vládní komunikační kanály, plynovody a ropovody nepřítele, vidět jeho agenturní činnost, určovat tajné byty a úkryty. Všechny tyto dovednosti měly praktické využití. Je potřeba spolupracovat s vyšetřovatelem, pomáhat mu a takové brigády byly vytvářeny. Já jsem na 100% přesvědčený, že se to dělá i dnes. A ještě jednou říkám, že jsem se účastnil sestavování instrukcí postupu pro případy, kdy do tajných služeb přijdou takzvané spojky, které začnou vyprávět o tom, že viděli takovou a takovou situaci. Aby právě okreskář poznal, kdy k němu přišel blázen a kdy doopravdy člověk, který říká, že v domě číslo 8 bude za 4 dny nastražena bomba. A jestli si pamatujete na výbuchy v Moskvě, tak tehdy všechny zalarmovali a jakýkoliv kontakt s jakýmkoliv senzibilem šel do zápisu a okamžitě k nadřízeným. To byla jediná možnost, jak určit, kde a co a kdy se stane. Jaké metody jsou tedy pracovními nástroji bojových senzibilů? Jednomu z nich se říká automatické písmo nebo psychografie. Díky zvláštnímu tréninku dosáhne senzibil takové úrovně vidění, že dokáže na požádání získat vlnu informací, které ho zajímají. Jenom je musí stihnout zapisovat. O tajemství psychopísma se senzibilové jenom neradi baví, je to tajná věc. Navíc pro ostatní senzibily je prakticky nemožné naladit se na potřebné vibrace vědomí jiného senzibila. Když senzibilové získávají informace, tak to dělají nejrůznějšími způsoby. Někdo komunikuje s duchy, někdo získává informace z informačních polí Země, vesmíru, celého světa,
Někdo využívá takzvanou metodiku psychopísma a nebo psaní všemi 10. Jak k tomuto procesu dochází, se ještě vědcům nepodařilo určit, protože takový člověk se dostává do stavu jakéhosi transu, při kterém bere do ruky pero a na kus papíru začíná zapisovat získávané informace. A překvapivě jsou tyto informace v mnoha případech velmi přesné. Pracovníci armádního oddílu 10003 aktivně pracovali v Čečensku. Armádní senzibilové se zabývali vyhodnocením tehdejší situace, prováděli průzkum, určovali místo výskytu tajných velitelských stanovišť bojovníků, poukazovali na cíle pravděpodobných teroristických činů, účastnili se výslechů bojovníků. To trvalo 2 roky. Podrobnosti z těchto tajných operací jsou stále ještě pod označením tajné. A potom na ně čekala Jugoslávie. Byl to jeden z důležitých ukazatelů. Podle mě to bylo tak 50. nebo 53. den války v Jugoslávii, kdy opravdu něco potřebovali. O co šlo? Zaprvé mělo Rusko velký zájem odhalit tajemství neviditelných letounů. Víte, že jsme díky jugoslávským vojákům sestřelili letoun Stealth, tedy pomohli jsme ho sestřelit. Naši bojoví senzibilové připravili zjednodušeně řečeno systém, který dovoloval obyčejným raketovým komplexům Manpads takové letadlo sestřelit, aby získali přístup k technologiím, které tehdy Američané měli. O tom se ví. Mezi ruskými a americkými odborníky, tedy od roku 1989, probíhala opravdová válka senzibilů, která získala označení Psí válka. Jejím cílem bylo získat informace z podvědomí vědců a politiků. To je sféra, která otevře obrovské možnosti pro vytvoření nových druhů zbraní. Lidé, kteří zasvětili svůj život extrasenzorice, ani sami vlastně nevědí, co tento fenomén představuje. V současné době probíhá snaha pro něj sformovat teoretickou bázi, vytvořit proces informační komunikace senzibila s objektem nebo okolním světem. Může se stát, že na to nakonec přijdeme. To je ale otázka budoucnosti. Jak se ukázalo, tak celkově zvítězili právě zástupci sovětských senzibilů nad západními službami, protože naši senzibilové dosáhli možnosti hlubší práce na vědomí člověka. To znamená, že se dokázali o hodně hlouběji ponořit do možností lidského vědomí a získání přímých výsledků. Proto západní tajné služby změnily taktiku a začaly pracovat jinými metodami, tedy pomocí působení na spoustu lidí, vymývání mozků, hromadnými sdělovacími prostředky a řekněme také určitými potravinami, reklamou a tak dále. Vojenský oddíl číslo 10003 a projekt Fénix existoval víc jak 15 let. Dnes se bývalí důstojníci tohoto útvaru jako dřív zabývají senzibilitou a parapsychologií, sice už ne v uniformě, ale jako obyčejní občané. Pravda ale je, že možnosti prověřit údaje senzibilů zatím neexistují. A teprve až čas ukáže, jestli měl telepat pravdu, nebo jestli se nepatrně zmýlil. Jak by se ale dalo ověřit, že se senzibilovi podařilo spojit se s mimozemskými civilizacemi? S jinými civilizacemi komunikovali vždy odborníci, už od starozákonních proroků. Andělé tam říkali, dělej tohle a pro tvůj národ to bude znamenat tohle. A to je spojení s jinými civilizacemi, kterým tehdy říkali andělské nebo jiné. Nebo že jde o bohy, kteří se stoupili na zemi a dávali informace pozemšťanům. A kdo tyto informace získával? Vůbec ne obyčejný pasáček nebo švec, ale lidé, kteří byli hypercitliví, kteří dokázali dostat rozpětí svých vibrací na vyšší stupeň. Pro uskutečnění kontaktu je velmi důležitá vnitřní čistota člověka. Důležitý je také důvod kontaktu z jedné nebo druhé strany. Při komunikaci s mimozemšťany není možné materiálně zbohatnout, je ale možné seznámit se s některými tajemstvími světa.
Telepati velmi často vzpomínají, že jejich první kontakt se uskutečnil před mnoha lety, když se jim podařilo naladit se na potřebnou vlnu. A právě tehdy s nimi mohou navázat kontakt zástupci mimozemských civilizací. Senzibilové všech dob jsou podobní, řekněme, špičkovým mechanismům nebo organismům, které jsou schopné číst nejenom v pozemských informačních polích, ale i v mimozemských. Bylo to vždy a doufám, že to tak i bude. Je to, řekněme, pokroková skupina lidstva, která se povznesla nad rovinu našeho bytí a dokáže myslet a operovat v informačních polích, ve kterých žijí jiné civilizace, které nás předstihly ve vývoji. Jsou to prostě naši starší bratři, kteří došli dál než my. A naše pokroková skupina se vzchopí a naváže s nimi kontakt. Jak se podařilo zjistit, ostatní civilizace se o lidi moc nezajímají. Jsme pro ně na celkem nízké vývojové úrovni. Frekvence našeho světa jsou celkem nízké a lidé nepředstavují pro jiné inteligence ani hrozbu, ani kořist. Senzibilové také tvrdí, že nadpřirozené schopnosti má každý z nás. U někoho jsou jenom zjevné a u jiného zase ne. A aby člověk k tomuto daru našel klíč, musí vyvinout úsilí. Jedno ze cvičení tajné metodiky bojových senzibilů je psaní oběma rukama, kdy levá ruka píše zrcadlově to, co píše pravá. V takovém případě pracují obě poloviny mozku. Možná to pomáhá naladit se na potřebnou frekvenci toku informací. Většina senzibilů jsou normální lidé, kteří dokážou něco udělat, mají přirozený talent a zpravidla mají určité nadpřirozené schopnosti. To znamená, že jejich mozek pracuje na jiných vlnových délkách. Dejme tomu, že člověk má většinou alfa, beta a theta vlny. A v závislosti na tom, na které frekvenci člověk víc pracuje, tak jeho mozek vysílá určité množství energie. Protože mozek má největší potenciál. Už od pradávna se lidé setkávali s prorockými sny, předtuchami, proroctvími, případy spontánní telepatie a jasnovidectví. Dostávali se do jiných dimenzí a zázračně se uzdravovali z nemocí. Protože tyto zázraky nebývaly tak časté, vždy vyvolávaly současně zájem i nedůvěru. A samozřejmě, že se lidé snažili je využívat k praktickým cílům, ke zlepšení zdraví, k nalezení zmizelého člověka nebo věci, předpovědi počasí nebo budoucí události. V posledních letech se na trhu objevily nejrůznější mágové samoukové. Samozřejmě to nejsou žádní konkurenti pro lidi, kteří jsou skutečně obdařeni nadpřirozenými schopnostmi, způsobují víc škody než užitku. Když si letmo pročteme reklamní stránky v novinách, dokonce i v malém provinčním městečku, překvapí nás, kolik našich spoluobčanů v sobě najednou objevilo komerční dar jasnovidectví. Ještě před nějakými 30 lety jste za takovou odchylku mohli skončit ve vězení nebo se dostat na psychiatrii. V 70. a 80. letech 20. století byli lidé s paranormálními schopnostmi pod dohledem KGB a speciálních vědecko-výzkumných institutů. Jakékoliv zmínky o lidech, kteří uměli dělat zázraky, se před společností tajily. Dnes je tady na území Moskvy a moskevské oblasti tak asi 200 000 senzibilů. A podle údajů státního vědecko-technického výboru Sovětského svazu, jich bylo jenom asi 150, které využívali. Američané měli ve stejné době asi 200 takových specialistů. Na úsvitu civilizace všechny tyto otázky řešili šamani. Časem se jejich následovníky stali nejrůznější mágové, pohanští knězi, věštci a čarodějové. Vládci a vojenští velitelé se snažili získat jejich podporu a velmi často je využívali ve válkách. Ne všichni tito mágové měli reálné schopnosti. Dnes už ale vědci znají charakteristiku opravdového senzibila a naučili se rozlišovat fantasty od opravdových proroků. Senzibilitu stejně jako dřív využívají na státní úrovni. Dostala se už do arzenálu novodobé války jak ve Spojených státech, tak i v Rusku a v dalších zemích světa.
Pokud jsou využíváni, jde o důvěrné informace. To, kdo dnes pracuje pro blaho vlasti, ve kterých speciálních útvarech a kde, tak to jsou velmi důležité informace. Takže využívání odborníků v této oblasti je vždycky tajemství držené za devatero zámky. A my se můžeme jenom dohadovat, nebo se to dozvíme až mnohem později. Ale ujišťuji vás, že i dnes takové útvary existují a fungují. Jinou otázkou už je, jaké krytí se pro existenci těchto organizací používá. Sugestce potřebných názorů, čtení myšlenek a tajných dokumentů, vyléčení nevyléčitelných nemocí. To není výmysl, ale tvrdá realita. Dnes už je možné o tom vyprávět. Můj oblíbený vtip na toto téma je tento. Letuška stojí v prázdném letadle, ve kterém sedí jenom jeden člověk. A ona říká, je divné, že se všichni rozhodli neletět, i když mají být zítra na konferenci senzibilů. Bojoví senzibilové samozřejmě existují i dnes. Snaží se dostat do mozků vůdců zemí a jiní je zase chrání. První vedou rozvědku a ti druzí loví diverzanty. Jenomže senzibilů, kteří dokážou spolupracovat s orgány státní bezpečnosti a vnitra, jsou jednotky. Jsou to lidé, kteří se už uvedli a potvrdili, že mají dar pomocí nejrůznějších odhalení. Lhali bychom sami sobě, kdybychom uvěřili, že práce senzibilů je tak jednoduchá, jak vypadá. Často se nacházejí na hranici svých fyzických i duševních sil. Proces informační komunikace pro ně znamená obrovské energetické ztráty. A nejen to. Někdy jsou v přímém ohrožení života. Senzibilům vyhrožují, způsobují zranění a dokonce je i zabíjejí. A konečně nejděsivější poznatky, které se vyjevují lidem s paranormálními schopnostmi, znamenají, že vědí, co se stane a jaký bude jejich konec. Když rozpustili takový útvar v aparátu prezidenta, tak musel odstoupit Georgij Georgijevič Rogozin, ať odpočívá v pokoji. Musel odstoupit z jednoho prostého důvodu. Ututlali tak nějakou nepříjemnost. A to stejné se stalo i Alexandrovi Vasiljeviči Koržakovovi. Výkonná moc je semlela. Obětovali svůj život, položili ho na oltář vlasti a vlast s nimi tak akorát zametla. I když byly programy Hvězdná brána a Fénix ukončeny, nepochybujte o tom, že byly zahájeny nové státní projekty, o kterých se podrobnosti dozvíme až později. V Rusku se v této oblasti udělalo dost, aby každý z nás pochopil, že Rusové mají čím odpovědět neviditelným špionům. Vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným v roce 2020.